Plzeň Sparta 4-0 za hostující tým bude zápas hodnotit Patrik Martinec. Pane Martinče, bylo dnes vaším největším problémem vyrovnat se s tou aktivní až agresivní plzeňskou hrou? Já bych řekl, že naším největším problémem bylo střelit branku. Když se nestřelí branka, tak se nemůže vyhrát, to byl náš největší problém. Proč se nedaří střelit branku? Co chybí v útočné hře v zakončení z toho slotu třeba? No tak zapravo máme málo střel, málo se tlačíme do branky a když už se tam dostaneme, tak dneska jsme třeba trefili tyčku a Řepík samozřejmě nájezdu, prostě jeho brankář vychytal, takže i trošku takovýho klidu na hokejkách, ale málo střílíme. Když se podíváme na počet vyloučených hráčů, tak ten zápas nevybočil z extraligového průměru, ale troufnu si říct, že mě některé vaše tresty přišly až zbytečné. Souhlasíte? Tak určitě, každý faul vlastně na útoční polovině je nesmyslně zbytečný a na druhou stranu další věci já si vyhrát nemůžu, víte sám, že můžu hodnotit jenom to svý hráče nebo soupeře, nemůžu hodnotit zbytek. Spartě se nedaří, na tom se určitě shodneme. Jaké budou další kroky vás trenérů, nebo máte i třeba nějaký vzkaz z vedení klubu? No tak nedaří se, samozřejmě se nedaří, je to otázka na vedení a z tohohle se Sparta musí stát tím jedině tréninkem a prací. Cítíte důvěru ze strany vedení, respektive řešili jste i vaši trenérskou pozici a dostali jste třeba i nějaký vzkaz tohoto formátu? Já myslím, že se paní generální manažerka jasně vyjádřila a samozřejmě nikdo nejsme spokojený s tím, jak hrajeme a jaký jsou výsledky. Pane Martinče, děkuji vám za rozhovor.